Ještě okay. Trošku. Ještě. Děkuji, jsi moc hodný. Děkuji. Ty jsi to natáčel. Ano. Vystupovat v tak obrovském sále musí být pro řadu umělců top. Ale co na to lidi? Řekněme, že tady v prvních řadách je to super extra VIP. Ti uprostřed už to mají o něco horší. Ti vzadu už mají prostě místa. Ale co ti nahoře? Jdu to zjistit. A kudy? Tady. Už tam bude. Se jen podívám, jak to tady vypadá, jo, z toho vrchu. Nejkrásnější pohled. Nejkrásnější pohled. No jo, ale zase jsou všichni takový malinký, ne? Tam někde je umělec. Je fakt, že to divadlo ho trošku nafoukne. Tím, že tady může vystupovat. Kolik je tady míst v tom divadle? 920. 920. Nejdřív to bylo varieté, pak potom už bylo divadlo, to bylo stolové. Vy jste tady byla u toho celou dobu? Jsem tady už skoro půlku života. Půlku života. Od roku 78. 1978. To ještě jste nebyl na světě. V roce 1978 no. Jsem se narodil. Mohla bych vás vozit v kočárku. Kočárku, ještě. No jasně, no. Do divadla. Jaký si z toho odnáší zážitek? No krásně, samozřejmě, ano, ano. Takhle? No, jo? Možná ještě víc. Ještě víc, tak. Tak. No to zvětšuje trošku tady. No, myslím si, že diváci tady nahoře jsou tak trochu do počtu. Kompars. No jasně, ano. A za kompars se platí, ne? Přesně takhle to dělají ti. Co sedí až nahoře. Chodí se dolů aspoň vyfotit. Netoč to ještě, až se mi to povede. Ne, v tom trochu. Či, ale mluví, já to vždycky narazí tady. Ne, já jsem na tím taky, má co by tím. Není to rasismus. Tady správně. Ježiš, já jsem zapomněl. Teď je to kompletní. A tak, abyste tento koncert nenatáčeli. Jinak tady zrovna ten, který to fotíte, Lukáš Pronk. Ahoj Lukáši, čau. Lukáš může. Pozdravujte Dášenka, musela odejít. Manažerka. Ale tady je, ale ty to je dobrý. Tyhle ty jsou nejlepší. Já jsem, že Luzka na to nepřišla. Moment. Můžeš. A to je video. Ne, jo. Máš to? Máš to?